Thank you.
Thank you.
있을 거라. Přes ty žebra.
Alfa. Nada se. To jde. Ne, teďka šel dole. Teď tam šel? Ne. Nebo předtím? Teďka. Příjemný. Nech mě
řešit pěšky dom. Cože? Ještě jsem řešit dom pěšky. Proč to zakrývala teda tu konverzaci? No tak mi řekni, co tam bylo. Jak bys to bys nezakrývala.
Yeah.